Nelítostný boj s ptačí chřipkou pokračuje a včera vzala radost ze života paní Kocábové z Brněnska. Slepice, které měla dokonce pojmenované, pro ní byly jako vlastní děti. Paní Žohová svůj domov proměnila v záchrannou stanici, ve které dočasně žije i bílý lev George. Původně se jednalo jen o běžný zásah hasičů u požáru, pak ale nečekaně vybouchla tlaková lahev a zranila 4 zasahující hasiče. 120 korun za návštěvu u lékaře. I takovou cenu můžete zaplatit, pokud se do nemocnice vypravíte autem. Nejde přitom o žádný nový poplatek. Natolik vás často vyjde jen obyčejné parkování před ordinací. Víc v reportáži Karla Zítky. Brutální vražda otřásla sídlištěm na okraji Ostravy. 41letý muž tam po ostré hádce zabil svou o pár let mladší přítelkyni. Policie ho pak zadržela přímo na místě činu. Neuvěřitelně statečné dítě, tak mluví celý svět o 11leté Elizabeth. Před několika měsíci trávila odpoledne s rodiči v zábavním parku. Chvíle plné legrace se ale během několika vteřin změnily v horor. Naše zprávy se snaží pomáhat, kde jenom to jde. Své tipy na ty, kterým bychom mohli pomoci, nám neváhejte stále posílat. A my se už za chvíli dostaneme k počasí. Jak bude v nadcházejících dnech, to vám řekne Alexandr Hemala.